To je veliká událost. Mistr sportu, reprezentant v horolezectví, legenda českého lezectví a vlastně i polárničení. A vy jste nesvůj, když vás takhle chválím. Já vidím, jak jste se tak jako otáčel, jako že ne. Teď je za váma obrovský dílo. Takhle. Já nejsem příliš skromný, abych tak řekl. Což mě moje manželka vyčítá, říká, když třeba dělám někde přednášku nebo něco, říká, ty se musíš prostě prezentovat. Jako, já jsem říkal, to není jako moje, že se chci prezentovat. Samozřejmě, chci se nějak ukázat, že něco vím, že jsem něco udělal, ale já to spíš beru, že předávám moje znalosti, zkušenosti i zážitky někomu jinému. Mm-hmm. Protože moje takové krédo životní je předávat zkušenosti a uvádět lidi do hor a do skal, aby měli stejné zážitky, jako jsem měl já. To není z mojí hlavy. To napsal Gaston Rebiffa, vynikající francouzský horolezec, se kterým jsem se párkrát setkal. A ten v úvodu té svojí knížky, kterou vydal o francouzských Alpách, napsal tohle, že jeho největším štěstím je uvádět lidi do báječného světa hor. A toho jsem se vždycky držel a to je taky moje celé snažení. Když to vezmu i vaše celoživotní dílo, obrovská spousta průvodců, obrovská spousta přednášek, článků, materiálů, které opravdu lidi uvádějí do těch hor, tak to jste se držel a stále držíte svého kréda velmi svědomitě. To se toho držím a je to vlastně, to hořectví je můj život, můj hlavní život. Je mi to někdy dost vyčítáno. Manželkou? Samozřejmě. Můžu vám říct, že nedávno jsem uváděl, bylo to z Háčka takový povídání, a tam se mě zeptal, jak je možno jako dosáhnout ve svěžosti takového stáří. Uh-huh. A já jsem uvedl některé ty důvody, jestli je můžu tady. No zopakujte, to je cenná informace. Důležitý je dobře jíst a dobře pít. Jako střídně, ale dobře. Mít z toho radost. Další, mít kolem sebe přátelé, kamarády a spolupracujeme, komunikovat s nima. A taky je přimě k tomu, aby komunikovali oni. Prostě taková je ta soudržnost. Za třetí, chodit do skal a líst. I v době, kdy už to tak nejde. V dřívější dobách jsem si říkal, že budu chodit do těch skal a do těch hor už je horší, ale do těch skal, i kdybych měl tam jenom chodit, nebo líst jedničky, nebo jednoduché věci, prostě to prožívat. To je velice důležitý. A tím jsem tak nějak skončil a manželka mi prostě vyčítala to, že jsem tam zapomněl na jednu důležitou věc a v tom má pravdu, mít zázemí. Uh-huh. Doma mít zázemí. A já jsem měl to obrovské štěstí, že jsem to zázemí měl. Napřed teda jsem byl sám, maminka mi umřela, otec byl v Rakousku, takhle, tak se jsem vyrůstal sám. Ale potom jsem si namluvil jednu dívku z Tisí a to musím říct, bylo to trošku jednak příležitost, jsem jezdil do ty Tisí, a jinak to bylo ze zjištních důvodů, pan jsem se mohl ubytovat. Ty si ují teda. Blízko uskal. Ale vzali jsme se, žili jsme dobře spolu, ona jezdila se mnou do hor, lezla, ale potom, jak jsem byl stále delší dobu pryč, tak jsme se nějak rozkmotřili a prostě jsme se rozvedli. V dobrým, nebyl to můj hvězdný okamžik, omlouvám se, ale prostě v životě se to takhle stalo.
Pak jsem se seznámil se současnou manželkou, se kterou mám teda syna. Odstěhovali jsme se tady do Dubí, vybudovali ze staršího domu tenhle dům. A ona taky začala jezdit teda se mnou do skal, lezla a velice dobře, bavili jí to. Ten písek méně, ale víc jí bavilo, a to musím zdůraznit, byla skvělá ve Velehorách, v ledu, z jednoho prostého důvodu. Říkala, já v tom ledu nemusím hledat chyty a stupy. Tam prostě zaseknu cepin a mačky a jdu. Jednoduchý. Takže jsme udělali dost výstupů spolu a vychovali jsme syna, který je v pořádku, je výborný. Takže po té stránce. Ale skutečně to zázemí tady mám, protože prostě se stará o dům, o moje dobro, spíš mě chrání před některými necnostmi nebo takhle. A takže za to jsem jí velice vděčen a bez toho to taky nejde. Prostě když jsem přijel domů, tak jsem jel domů, prostě zase v pořádku. A to je obrovská věc, ten základ, že se máte kam vrátit, přijete na večer a máte jako připravené jídlo a na druhý den a oblečení čistý. To je velice důležitý pro toho holesce. Mně se mnoha mými rozhovory, které takhle točím, se mi line takové téma a prolíná, a to je právě vztahy mužů a žen a jak to je se ženami po boku úspěšných mužů nebo mužů, kteří udělali velké dílo. Tak to je cenný příspěvek tady do těchto debat, který jste teďka nabídl. Říkám si, tenhle rozhovor by neměl být vyloženě pro horolezce, ano, ale spíš pro lidi, co mají rádi hory a chtějí k horám. Tak pojďme jen tak se dotknout těch historek. Matterhorn, 66. rok, výstup na Matterhorn. Jak na něj vzpomínáte? Víte, Matterhorn, aspoň pro mě, je výjimečná hora. Jednak je to určitý symbol toho horolezectví, jednak tím, tou historií toho dobývání. A jednak, když se na něj podíváte z toho Cermatu... To je krásná hora. To je nádherná hora. Je spousta hezkých hor, ale jenom jeden Matterhorn. Já říkám, to je evropský Amadablam. To je taková prostě... I když není radno se k němu moc přibližovat. Páč jako hora, jako proholezce, je to příšerný. Láme se to. Jsou střechyle. Ale je to kopec prostě, po kterým touží jako snad každý horolec být na vrcholu. Já jsem měl to štěstí, že jsem byl třikrát na Matterhornu teda a zkoušeli jsme to teda i severní stěnou, což je stěna bratří Schmidtů. Ta severní stěna je taková klasika. My jsme tenkrát byli v silné sestavě, dvě dvojky, Miloš Matras a Jaroslav Budín, to byli excelentní lezci teda. A se mnou byl takzvaný Pucr. To byl Slovák, který lez s pavoukama. Slovák. Vynikající lezec ve skále. A utvořili jsme takový dvě dvojky, že půjdeme na severní stěnu. Vyšli jsme na Hernli teda, že jo. A brzy ráno jsme vyrazili teda do stěny. Ona, ta stěna, není těžká po horolezecké stránce. Je, abych tak řekl, blbá. Jo. Prostě led, zamrzlý kameny v ledu a takhle. Led mi nevadil, já jsem byl vždycky do ledu. A právě Jano, ten byl do té skály. Tak jsme rychle postupovali, jenže v horní části najednou nás chytil zvrat počasí. A byla bouřka a museli jsme bivakovat. Jinak bychom to byli snad za den dolezli, rychlí jsme byli dost. A bohužel, tak na takový 20-centimetrový římce jsme se zaskobovali. Ono to skobování v té Matterhornské skále není nic moc. Tak jsme seděli, teda Matras s Budínem seděl asi tak 3 metry od nás.
jenom vlastně v lanech, v sedačkách. A měli jste vlastně jenom žárák, ani ten tam nešel. Mm-hmm. Ale taková příhoda, tu musím říct. Měli jsme bluetky a já jsem mezi kolenem takhle vařil instantní polévku. Vařil jsem polévku, vařil, všechno šlo. Přes nás občas letěla lavinka a vedle seděl Jano a takhle jako dřímal už pomalu. Když jsem měl tu polívku hotovou, tak jsem říkal, Jano, podrž to. Tak si vzal ten ešus a drže, já zatím balil teda, aby nic nespadlo samozřejmě do baťohu. A najednou koukám, Jano, jak takhle sedí a klimba, tak tu polívku vylil. To je bolavá ztráta v takových podmínkách. Tudíka, co no, tak prostě bez polévky. Uh-huh. No a druhý den jsme jako dolézali a nedolézali jsme na vrchol, ale pod vrchol tam nad Solvajkou jsme to jako dokončili. Pak jsme to ještě prolezli s Kysilkovou právě ještě jednou. A potom můj kolega, co byl se mnou na Špicberkách, ten byl sebou, toho jsem měl sebou, do Švýcarska. A on nebyl velký horolezec, ale měl rád teda hory a to víte, Matterhorn, to chtěl. Tak jsem říkal, dobře ty vole, tak jdeme teda na Matterhorn. Tak jsme šlapali pěšky, nahrnili, až na lanovku jsme neměli, to jsme šetřili. Akrát jsme měli 8 franků, to stálo ubytování a ráno horká voda. Uhum. Vám dávali, že jo. Tak jsme spali na pokoji s dvěma Japoncema. No a druhý den ráno, to se chodí tak ve 3 nebo ve 4, jsme vyrazili. Jo, všechno šlo dobře, to jako v pořádku. Některý, víte to, jak je to s hůčíkama, oni jdou o 2/3, tam to mají zaplacený. Klient už nemůže, tak se vrátí, že jo? Takže ten vrchol je volný. A když jsme byli nad Solvajkou, tak ten můj kamarád, on byl kuřák, jo, ale to s tím nemá nic společného. Říká, já už nemůžu. Ta hranice 4000, jo, na 4000, a vím, že to je zlomový pro někoho. Já už nemůžu, já už dál nejdu. A já jsem se naštval, řekl jsem. Pardon, teď budu zprostý, ty kurvo. Já kvůli tobě tady šlapu tu hnusnou normální cestu. A ty mi řekl, že se teď nejde. Teď půjdeš nahoru, kdybych se tam měl dokopat a domlátit cepínem. Vzal jsem za lano a už jsme šli. No, byli jsme na vrcholu. Někdy to je potřeba. Tak, byli jsme na vrcholu za 7 hodin, sestoupili a to musím říct, tu příhodu taková zvláštní. Už byla tma. A už jsme nechtěli spát na chatě kvůli to. A kousek pod herní chatou je taková chatka, kde v zimě je vlek. A tomu jsme říkali Cabano Checo. Uh-huh. Ona byla otevřená a tam se dalo jako spát. Ale cestou tam ve tmě, všechno bylo v pohodě, byli jsme z kopce dolů, nic nás nemohlo stát. Jsem musel na velkou, tak jsem říkal, hele počkej, já jdu tady kousek dolů. Tak jsem si tam sedl, udělal jsem velko a šmátral jsem kolem po nějaký trávě a najednou jsem něco nahmát a nahmát jsem, později jsem zjistil kabelku. Ta spadla o někud z cesty, tak jsem ji vzal, šli jsme na tu chatku, vyspali se, uvařili jsme teda čaj, vlastně bylo krásně a prohlídli jsme tu kabelu a v té kabele byl rozbitej krásný fotoaparát a 45 švýcarských franků. To víte, co jsme udělali? Jeli jsme lanovkou dolů, jako grofy. A ani jsme se u stanu nestal, jenom jsme schodili nářadí a šli jsme do Cermaty, do hospodu a tam jsme si dali špagety s pivem. A těch 45 franků jsme utratili. Já chci říct, že poznávat hory je fantastická věc, protože je to dramatická oblast. A čím vyšší jsou ty hory a divočejší, tím je to drama větší.
protože se tam uskutečnilo spousta příběhů. Ty hory se mění v zimě, v létě, počasí. A každý, i když není horolezec, tak ho musí zaujmout prostě ta krása ty divoký přírody. V dnešní době je to hodně usnadněný, i když proto moc nejsem, různými lanovkami. Třeba můžete vyjet s vlakem na Jungfraujoch, že? A tam se podívat na ledovec. Je to zajímavé sledovat návštěvníky hor, kteří se poprvé dostanou do těch výšin. Jednak když vystoupí z toho vlaku, jak se začnou motat, protože jsou najednou v té výšce, musí se přidržat. A potom jsou najednou na ledu, na sněhu teda, že jo. Můžou se tam běžet a vidí tu krásu. Ale nemusí to být jenom takový vysoký hory. Stačí i tady naše. Já když jedu z Prahy a vždycky ten pohled se blížím ke Středohoří a vidím ty nádherný vrcholy těch sopek, tak mě to vždycky zaujme. A jeden můj kamarád říkal, my tady žijeme, tady nic není. Jsem říkal, ty vole, to není pravda. My žijeme v tak nádherný krajině. Za sebou máš Krušné hory. To jsou kopce nádherný, ne tak vysoký, ale dramatický. V zimním období hlavně, v létě lesy, jsou tady skály, tamhle pískovcový skály, nádherný, jedinečný, že jo. Středohoří, kde proráží Labe tím hlubokým kaňonem, a to Středohoří s Milešovkou, s Bořněm, s Ranou a další kopce, to je jedinečný teda. Takové to prostředí na takovém tom, samozřejmě to údolí průmyslové, protože tady uhlí, to trošku zkazilo, že jo. Jako, ale zase tady žijou lidi v tomhle prostředí a mají do těch hor blízko a můžou to využívat. A tím, že se dostávají do Krušných hor, do Středohoří, do těch pískovců, získávají touhu potom jet dál. Jedou do Alp, do Pyreneji, nebo v současné době můžete jet kamkoliv, samozřejmě. Já s dovolením beru do ruky ten cepín. Vy máte taky řadu prvovýstupů na Špicberkách. No jistě. To byla snad první česká výprava na Špicberky vůbec. Tam byl s váma? Jistě. Tenhle cepín. Byl tenhle ten cepín s náma. Takže... Ne s tím topůkem, který se zlomilo teda v Tatrách, ale to kování je originální. Já mám rád polární kraje, jezdím do polárních krajů. Špicberky mám strašně rád, byl jsem tam několikrát. Zavzpomínejte na rok 68, jaký byly Špicberky, jak si je pamatujete? Pár pocitů, vzpomínek, zážitek nějaký. V tehdejší době Špicberky nebyly ještě turistickým cílem. Na Špicberkách vlastně to byla takzvaná volná polární krajina, sice pod politickým jako dohledem Norska, jako Norsko, ale jinak jste tam nemusel mít pas nebo něco takového. Jediný obývané místo byly na jihu, to byl Longyearbyen, který byl vlastně středisko, kde Norové těžili uhlí, tím způsobem, že se těžilo a vozilo se na pobřeží v létě, nakládali na lodě rychle a odváželi. V zimě to bylo zamrzlý, že jo? Takže těžilo uhlí. Pak byla ta polární stanice, no ale Sunta byla na severu, ale tu opustili záhy. Jednak tam došlo k důlnímu neštěstí, a jednak to prostě bylo nevhodný jako přístav. Takže to byla jenom výzkumná polární stanice. Ale potom na jihu měli Rusové dost velkou jako obydlenou oblast, takzvané pyramidy, Pyramidon. Těžili taky uhlí. Žilo tam asi 1200 lidí, 1200-1500 lidí. A podle povídání to bylo nejmodernější ruské město. Protože Rusové těm obyvatelům, aby tam zůstali,
umožňovali, měli elektricky vytápěné byty. Dostali byty, a ne byty, že pro 5 rodin byla jedna kuchyň, jak to bylo zvykem, ale skutečně rodinný byty, prostorný, že jo. Byl tam kulturní dům, biograf, sportovní hala. Třeba v kulturní domě vystupovali přední ruští umělci, protože ve smlouvě měli, že jednou za rok nebo jednou za čas musí jet na Špicberky vystoupit. Jo? Jasně, taková jasně. Zvláštnost. A těžili tam uhlí. Pak to ustalo. No teď to jsou opuštěný místa. Rusové to, i pyramidy tak jsou... jak to bylo, to opustili to a všechno tam nechali. No, no. Prostě nic neodvezli. To tam spustlo. Ono to je svého druhu muzeum teďka už v dnešní době. Že vlastně člověk, že to je zjevení. To, když člověk v té polární krajině najednou přijde k těm opuštěným barákům, do toho opuštěného místa, tak to je fakt jak zastavený čas. A opravdu na Špicberkách toto má statut, ty zbytky všech těch důlních ano. staveb, to je má statut vlastně muzea prostě. No. Muzeo, no. Vy jste v 68. roce tam byli 4 měsíce, říkám to správně. Tak jestli to počítám dobře, a opravte mě, jestli se pletu, vy máte tuším 30. dubna narozeniny. Tak to jste nějak krátce po svých narozeninách odjel a vraceli jste se akorát k 21. srpnu někdy, ne? Nějak jako akorát k invazi. To byl rok teda prachmilionský. Tak ty narozeniny, já tvrdím podle vzoru Římanů, že svátky se mají slavit, jo? Mm-hmm. Takže to dodržujem. Ale pak jsme teda odjeli. A samozřejmě po těm dlouhý době jsme potom spěchali zpátky, jeli jsme přes Švédsko zpátky, stavěli jsme se. Já se omlouvám, já musím říct, že jste to jeli barkasem. Ano. Kdo víte, co je to barkas, kdo ví, co to bylo, tak už toto je teda jako obdivuhodný výkon. Jet barkasem až do Tromze a zpátky, to považuji za jako velké dobrodružství. Ale omlouvám se, že jsem vás přerušil. Ne, ne, ten barkas se nám hodil, jednak byl prostorný, byl k mání, nebyl tak drahý, měl sedačku, ložnou sedačku, ložnou plochu, šel otvírat z boku, což nám vyhovovalo, mohl táhnout vlek. Jediný, že teda se musel dolejovat olej, že jo. A jinak ten motor byl velice spolehlivý, ten dvouválec. Uh-huh. To stačilo. Prostě nám vyhovoval. Jezdili jsme na švédský benzín nebo to. Ale já říkám, že jsme jezdili na whisky. Proč? Tady jsme natankovali, přijeli do Švédska a mě benzín drahej, že jo. Ale měli jsme s sebou přepravku, kde byly lahvičky whisky. Tenkrát se u nás prodávali takový ve čtyřraných lahví, krásný litrový to. A my jsme vždycky přijeli pumpě, kde byl starší člověk, starší, většinou to byly šelky. Natankovali jsme, ukázali, že máme peníze, ale zeptali se, helejte, nechcete tohle? Samozřejmě. Zalehve v té whisky jsme vždycky jeli na celé a tak jsme projeli tam i zpátky. To je výborný. A já jsem vás přerušil, když jste říkal, jak jste se vraceli. Že jste vlastně jeli právě tím barkasem zpátky a tam jsem vás přerušil. Nějak asi šlo o termíny, abyste... No, přijeli, to víte, všichni jako spěchali domů. Byli jsme zdraví, nic nám nebylo celkem, až na nějaký maličkosti. Přijeli jsme k Drážďanům a řekl mi, no tak už jsme doma. A najednou halt. My nevěděli, co se děje. Rádio jsme neposlouchali. Musíte se vrátit. Jak to? My tady máme kousek na hranice a to vidíte, že se chce. Ne, tam jsou, tam je vojenský, oni řekli cvičení. No, tak nás vrátili do... Tam byl takový hotel, nebo spíš to byl, tam nás museli vystoupit. A teď nám řekli, že teda musíme počkat, než se, tak jsme se dozvěděli, co je z rádia. A musím říct, že ty východní Němci byli asi zaražený jako my. Pustili nám český rádio, který vysílala Praha tenkrát, že jo. A tak jsme vlastně se dozvěděli, co se děje.
a matras pronesl tu slavnou větev. Já jsem vám říkal, volové, že až se budeme vracet, tak tady budou Rusové. A na něj došlo. Tak jsme byli vlastně tam internovaní. Pokusil jsem se jako uniknout, to nešlo. To bylo... Dávali nám jako jíst, pít, my jsme odmítli, že budeme držet hladovku, chceme zprávy, chceme české noviny, nebo aspoň nějaký, tak jako dobrý. Po několika dnech taky nebylo možno se dovolit, mobily nebyly spojeni, nebylo nic takového. Nám řekli, že bude moc jet, ale ne přes Cínovec, ale přes Rumburg. No řekli, no pánové, to my nemůžeme, my nemáme benzín. My jsme počížali, že tady sjedem z kopce do kousek. No tak jsme jeli vepředu, boják, policajt na motorce, pak my za námi na motorce. Zajeli jsme k pumpě, natankovali, peníze nemáme, kde bychom vzali nějaký marky, tak to zaplatili. To víte, to zase, když takhle, tak takhle. Jeli jsme vojenským doprovodem až na hranice, tam jsme přejeli hranice a tam už nás pustili. A přejeli jsme domů a byli jsme zklamaný, protože jsme čekali ten návrat trošku radostnější, veselější, že si budeme povídat a o všem setkáme se s přáteli, jenže v té situaci prostě byla blbá, takže se nedalo nic dělat. Já s váma nechci končit smutně a vlastně ten 68. je smutná věc, tak pojďte mi teďka říct váš smělý prostup na Aiguille du Midi a výstup na Mont Blanc. Jak na to vzpomínáte? Protože jsme byli v reprezentačním družstvu, k výkonům na Kavkaze a tak dále, Tatrách, tak si vymyslel teda horolezecký svaz, že by skupina těchto lezců mohla jet do montblanské skupiny v zimě. Někdy v březnu. V té době zimní lezení v Alpách nebylo na programu. To, že se lezlo v Tatrách v zimě, to bylo tím, že jednak byly výkonnostní třídy a tak dále, a jednak to byla skvělá příprava pro vyšší hory teda. Jednak podnebím, ty Tatry jsou skvělý, jo, a v zimních podmínkách to někdy je teda dost jako obtížný, ale když si člověk na ně zvykne a tam se to jako natrénuje nebo vstřebá to prostředí, tak potom ho v těch Alpách nemůžeš potkat. Takže jsme jeli do Chamonix. Samozřejmě jsme měli velké cíle v tom Chamonix, ale počasí nám moc nepřálo. Vím, že matras chodil tam, kde jsme byli ubytovaní v jednom takovém hotelu. Nahoře byla taková ta stanice, kde byli ukazovali tlaku, jo, a vždycky do toho ťukal, stoupej. Jestli to nahoru přesně neposkočí, vejš? Vyrazili jsme na oblídku na Mer de Glace a tam jede samozřejmě po kolí vláček, že jo, říkaj, pojedeme, že nic nejelo, tak jsme šli po kolejích, jenže tunel byl zasypaný celý sněhem, tak jsme se prokopali, šli jsme se podívat, protože jsme chtěli tam nějaký výstupy na tu round nebo něco nějaký vyšší. To ovšem nešlo. Pak jsme vyjeli lanovkou na Midi se stanem a s lyžma sestoupili jsme, ale počasí nám do toho přišlo, takže jsme museli vytraverzovat a sjet teda dolů. Ale protože jsme přeci jenom chtěli něco udělat, tak jsme znovu vyjeli na Midi a to musím ale tu příhodu říct, to je důležitý. Šetřili jsme penězma, že jo. A ředitel té lanovky fandil rugby. A já jsem se s ním dal do řeči, trošku jsem francouzsky takhle. A ačkoliv rugby vůbec nerozumím, tak jsem vychvaloval, jak Češi hrajou rugby takhle. A že potřebujeme se dostat
teda nahoru. A on říkal, hejte, počkejte. Za chvíli přišel, pojďte. Nastoupili jsme do kabinky, kde byla jedna thajská princezna, tři její bodyguardy a my tři. Ty bodyguardy, takový chlapi na nás koukali. Krásná holka jako to. Tak jsme s těma našema rancema a zlížma nastoupili. Zadarmo samozřejmě. Až ona to platila, celou kabinu si pronajela. No tak jsme chvíli stáli a ona pošilhávala. A pak se odvážila, jako, tak jsem šel k ní a ten bodyguard to, a ona říkala, dost to. Tak jsme začali bavit anglicky, že jo. A ona se vyptávala, kdo jsme. Bylo vidět, že je šikovná to. No tak jsme zadarmo teda jeli nahoru. Sestoupili pod stěnu a lezli jsme na midi jižní stěnu, ale takzvaný kontaminův pilíř, což je klasifikace 6++. A v zimních podmínkách. To je stěna, kde hned první 3 metry vám umrznou. Bylo minus 25, jo. Mm-hmm. Je to teda trošku skobovačka, trošku. Ale tenkrát jsme lezli, ale asi tak 80 metrů pod vrcholem jsme museli bivakovat. Tak jsme seděli ve smyčkách, teda normálně jsme seděli. A teď poslouchej. Nedaleko od toho jede lanovka směrem do Itálie. Uh-huh. Taková, jsou takové gondolky, tam na Col de Hirondelles, jako Vlaštoviček, sedlo Vlaštoviček, to je přepojení do Itálie. Oni večer, když se začalo stmívat, jeli s tou gondolí, tam zastavili, byli od nás tak asi 100 metrů, popřáli nám dobrou noc. A zase odjeli zpátky. No, noc krutá, no tak nic. Dojeden jsme to dolezli a vystoupili na ten hlavní vrchol. Ta lanovka je na tom dalším vrcholu. A odtamtud vede taková vyhlídková, je tam zábradlí a takový to. A viděli jsme chlapíka, jak prohazuje sníh, aby jsme měli teda to bolnou to. Přišli jsme na tu stanici, tam nám dali najíst, ubytovali jsme, přespali jsme v teploučce. No, a pak jsme řekli, co teď? No samozřejmě jsme chtěli na Mont Blanc. Mm-hmm. Ono a ta východní cesta od Aiguille du Midi je krásná. To je krásná cesta na Mont Blanc. Ne tolik obvyklá jako ta normálka, která je proti tomu docela nudná. A říkali jsme, že půjdeme to originál teda. Mm-hmm. Ono totiž tou východní stěnou to nešlo, napadlo spousta moc sněhu. Musím ještě přijít, že se pokusili chlapi o Mont Blanc de Tatique pilířem, ale omrzli. A vrátili se teda s těžkými, nebo poměrně těžkými omrzlinami. A ještě večer, až jsem uměl tu řeč trošku, tak jsme je zavezli do nemocnice. A oni tenkrát, Francouzi, už uměli ošetřit omrzliny zelenou biogázou. Na to pokládali. Tak ten doktor teda ty dva chlapy ošetřil. No a my jsme se ptali, jako pán se platil. Nic nechtěli. Opravdu perfektní teda. No a my jsme teda vyrazili na ten Mont Blanc. Jeli jsme lanovkou, tam jsme šli a šli jsme teda na tu chatu, tam jsme přespali a pochodové. Počasí bylo dobrý, akrát byla zima, velká zima a hodně sněhu. Ty spodní části ledovce jsme se brodili opravdu po pás. Až teprve nahoře, když už jsme byli u Dromeda nebo takhle u ty chaty, tak tam jsou dvě chaty. Jedna ta plechová bouda, která už je teď lepší, že jo? A jedna observatoř, ta norská nebo ta švédská. Tam jsme se chtěli dostat a je to bylo zašroubované. Tak jsme spali tady v té plechové boudě, která byla zasněžená. A já se musím podotknout, že jestli jsem někdy měl pocit, že zmrznu, tak to bylo tam. My jsme totiž neměli spacáky. My jsme měli jenom péřovku a sloní nohu, takzvanou. To byla zima. No nic, přečkali jsme teda
a šli jsme na vrchol, byl velký vítr a později potom řekli oni, jak měří ty teploty, že bylo minus 42, jo. To je zima. A to už je zima na prsty. Vím, že jednou se Budínovi uvolnila mačka, já jsem mu to teda holím a prsta, vždycky jsem se musel zkoubat. Mm-hmm. Takhle. Když jsme ušli na ty dromenáry hrby, mm-hmm. tam už je to, najednou jsme narazili na kusy plechu. Ono totiž 3 neděle před námi tam narazilo indické letadlo, přesně v tom místě, a vybuchlo. A od té doby tam nikdo nebyl. V té době nebyly ještě helikoptéry, které by v zimním podmínkách při takové teplotě byly dosáhly. A letecky snímkovaní, co teda přeletěli, zjistili, že stejně tam nikdo, tak to nechali na jade. Teď jsme stáli uprostřed toho rozsetýho kusy motoru, křídel a samozřejmě i lidsky tosky schořeli na takovýhle malý. Tak jsme tam vzali nějakou poštu, udělali snímky, udělali takový náčetek. Šáhli jsme teda, vzali nějaký doklady, které tam byly. A šli jsme na vrchol. Dosáhli jsme vrcholu. Dobrý. A sestupovali dolů, zase stejnou cestou. Jenže nás chytla taková metelice, bouře, aby byli v noci na ledovci. Už jsme se smířili s tím, že přespíme v ledovcové trhlině, tam nefouká aspoň. Jenže najednou skrz mraky se zaleskla ta plechová střecha té chaty, byla nad námi 150 metrů, tak přes ten hluboký jsme se vyspali na té chatě. A druhý den jsme sestoupovali dolů, ale museli jsme být opatrní, už jsme nemohli jít ty lanovce, ale museli jsme se jistit, až bylo lavinový nebezpečí. Takže Budína jsme uvázali na dvojitý lano, na 80 metrů a drželi ho a on odšlapával, jako odšlapával laviny. A víte. A takhle jsme se dostali až k těm stromům. I tam ještě to bylo lavinézní. A vlastně jsme sestoupili až na ten tunel. Přímo takhle dolů. No a pochodovali jsme teda. Já měl žízen a jako blbec jsem se napil ledovcový vody, co jsem měl potíže, že potom dlouhý léta a nemůžu se vody dotknout téměř od té doby. A je dobrý. A šli jsme teda a cestou nás potkal Fiala, to byl Slovák, a říkal, pojďte, pojďte na zimní stadion. Říkal, co na zimní? V té době tam hráli Čechoslováci hokej s Francouzema. A byli jsme pozvaní, oni byli pozvaní teda. A byli tam Rebifal, Gastor, Lachmat a představitelé té školy, co tam, ta vysoká vůdcovská škola, co je tam. A ty pořádali pro nás takový jako piknik, jako pro československý horolezce. Jenže ti naši kamarádi už všecko snědli. My jsme se vrátili pozdě, nic jako nezbylo. Ale Lašina říká, nebojte se chlapi, já objednal teda. Poseděli, popíjeli, páč oni uznavili tenhle ten zimní výstup v těchto podmínkách a hlavně tu cestu teda tím pilířem. To byli féroví, takže jsme takhle dobře pobyli. Druhý den jsme potom na policii teda ukázali všechno to, tak jsme dostali ještě od prefekta potom pochvalu za tu akci. Byl to takový zvláštní výstup, s touhletou epizodkou tady s tím letadlem. A já bych se ještě vrátil. Byl jeden film se Spencer Tracym, který pojednává o tom, že on jeho horský vůdce leze po horách a spadne na Mont Blancu letadlo. A on s klientem cítí, že by tam mohl něco teda vybrat a leze s ním teda tomu místu. To je taková zvláštnost,
že něco podobného jako v tom filmu, nezávisle samozřejmě, jsme zažili my osobně teda na tom Mont Blancu. Ten Mont Blanc je takový, já jsem tam byl potom dvakrát a vždycky byla bouřka. Takže neviděl jste krásný Mont Blanc, vyčištěný nebe a krásný výhled pod sebe? V zimě ano, když jsme tam byli poprvé v zimě, tak to bylo krásně. Jo. Byla teda zima, kosa teda byla veliká, ale bylo krásně teda vidět. A i po druhý, když jsem tam byl s ponocním, tak taky bylo vidět. A když jsme se vraceli, tak přišla bouřka. No. Děkuju moc za tohle povídání, který jsem rovnal podle mé lásky k zimě. Kdybychom se měli probírat všemi vašimi velkými výstupy, tak by ten rozhovor byl opravdu mnohem delší. Já do popisky k tomu videu dám odkazy na vaše knížky a na to, aby si každý mohl dohledat informací víc. Poslední věc na rozloučenou. Když zpřístupňujete ty hory lidem celý život, nemáte nějakou větu, co jste vždycky třeba říkal holkám, takový to jedna, dvě věty, proč jsou hory krásný, že to je nepojmenovatelný, to je na to psát do tom knihy, ale jestli jste někdy neměl takovou jednoduchou, narozloučenou, prostě jedna věta, dvě věty, jak jste otevíral tu debatu? Ono, chodit do skal nebo do hor, já to budu spojovat, protože pro mě život horzecký byl vždycky spojený se skalnými. Přicházejí různí lidé. Někdo to chce zkusit, někdo, že něco viděl. V poslední době tam chodí hodně lidí z těch indoorových teda akcí. Jo. A já každému říkám, vcházíte do zvláštního světa, který vám může poskytnout hodně radosti, ale taky hodně bolesti. A v tom je ta právě ta krása toho pohybu v těch horách, že překonáte sami sebe. Já vám mnohokrát děkuji. Já se k vám natáhnu. Děkuji. Děkuji za to povídání. Díky.